se celkem tedy, bych řekl, víc než dobří. Například, hoši, oni už mají něco vypytat, a něco vypytat. Projevil jste chuťovou paměť. Jo, docela to jsem rád. Bylo středně. Královského kruševeckého pivovaru Tomáše Kosmáka a Václava Kouba. Dovolte mě jménem naší společnosti a pivovaru Krušovice poděkovat za to, že jste přispěli svýma rukama ke sběru chmele. Vedení štábu chmelové brigády uděluji povolení vstupu do varny. Vedí táček. Naberete čerstvě načesaný chmel a vložíte ho tady do toho speciálního koše, který pak následně dáme do mladinových pánů.